Jeden z nejlepších sommelierů republiky, dnes pracující s vínem pod značkou Premier Weizen Spirits. David Král je hostem Ziče v TV. Vítej, David, ahoj. Děkuji za pozvání, ahoj. My jsme spolu ještě a s pár dalšími lidmi asi rok a půl naspátky byli na Romane Conti, na nejdražší vinice světa. Vzpomínáš si na to? Vzpomínám si na to, byl to krásný zážitek. My jsme vlastně navštívili jsme Šabli a po cestě zpátky jsme se zastavili se podívat na takovou malou viničku. Malou viničku a zrovna tam to orali s koněm. Ano, tak. Zrovna tam přivedli koně a viděli jsme v reálu, jak se orá půda. V Romane Conti. V Romane Conti. Proč zrovna tato vinice je nejoceňovanější? V čem je unikátní? Tak je to asi nějaký jakoby historický samozřejmě, historický dopad, nějaký mikroklimaty půdy, klimatické podmínky, správná selekce odrůdy, vináreva, která je tam zasazená a správné klony samozřejmě odrůdy Pinot Noir, která dělá z této vinice to víno, nebo produkuje to víno, které dneska jsou lidi ochotní za ní zaplatit nemalou částku a nemalou sumu. No, já jsem se právě nedávno googlil Romane Conti a našel jsem láhve i na několika českých e-shopech. Je to možné, aby se toto víno dostalo na české e-shopy a prodávalo se? A tak samozřejmě tady je výhradní distributor a pak ta strategie je to distributora, jak následně to víno jakoby, a jak to má domluvený je vlastně s tou doménou, jakým způsobem může distribuovat ty lahve po České republice. Ale dneska, co třeba my máme nějaký alokační vina z Burgundska v našem portfoliu, tak dneska je to opravdu hodně hlídaný a aby se ty lahve třeba nedostávaly na nějaký cizí trh mimo jakoby Českou republiku. Ty lahve jsou opatřeny nějakými čipy, samozřejmě jsou kódovaný, očíslovaný EAN kódy a další věci. Ty lahve se dají dneska velmi dobře vysledovat a ty vinaři mají poměrně snadnou cestu, jak se dostat k tomu, kam to víno prodali a jak následně ta lahev se dostala někam třeba do Asie nebo na jiný trh. No, já jakoby si představuju tu situaci, že třeba teď někdo poslouchá náš rozhovor, tam zjistí, že vlastně Romane Conti je nejdražší, nejslavnější vinice světa, dá se do Google, může v rámci českých e-shopů narazit na falešné lahve? No, myslím si, nevím, jestli v rámci českých e-shopů, ale myslím si, že určitě jako v rámci třeba evropských e-shopů tak se dá narazit na nějaký falešní lahve nebo na dneska se říká, že i spousta těch lahví, které se pohybují právě po tom sekundárním trhu, tak jsou špatně dohledatelný a špatně jakoby kontrolovatelný, takže i nějaký to procento se udává, že jakoby falešní lahve jsou, takže určitě se dá narazit na falešnou lahev, ale osobně nevím, jak by se tomu dalo jakoby nějak šikovně zabránit. Takže ty normálně můžeš zaplatit, dejme tomu 50 tisíc za lahev vína a přitom to nemusí být, přitom to může být fake. Přitom to může být fake, no. Je zapotřebí u tohohle hodně dbát na nějakou důvěru svého partnera, od koho to víno kupujete samozřejmě, na nějakou historickou zkušenost a vědět, odkud i on samozřejmě nakupuje ty lahve, jestli je to oficiální distributor pro Českou republiku, nebo překupuje ty lahve od někoho jiného. Tohle jsou důležité informace u takovýchto lahví a vyplatí se určitě si je zjistit. A kupují Češi drahá vína? No, myslím si, že se, nevím, jestli úplně drahá, ale myslím si, že se to zlepšuje z mýho pohledu toho jakoby obchodního, tak se hodně zlepšuje ta, myslím si, že český národ nebo český lidé a konzumenti se čím dál tím více vzdělávají ve víně. A samozřejmě to daný tím, že i ten český zákazník daleko více cestuje a poznává ty dané lokality, dané regiony. A je tady, si mi troufnu říct, velká škála privátních klientů, který nakupují drahá vína a baví je drahá vína a samozřejmě baví a dobrá a kvalitní vína. A víc se pijí nebo se více nakupují jako třeba investiční lahve? Já si myslím, že u nás, jestli se to dobře vybavuje, jestli mám dobré informace, tak dneska fungují, myslím, 3 nebo 4 fondy, které se zabývají jakoby investičním vínem, který nakupují investiční víno nebo investiční alkohol pro své klienty, ale myslím si, že hodně ty vína se i kupují a následně i pijí. I pijí, jasně. Pro milovníka vín je atraktivní a zásadní třeba i šampaňské. Bude ho stále nedostatek, tak jak se za poslední 2-3 roky říká? Bude ho pořád málo?
A ta situace se zlepšuje. Ona šampaň měla 2-3 roky zpátky, měla opravdu jakoby mimořádně špatný roky, co se týká do množství jakoby hroznů. Ta situace se samozřejmě teďka zlepšuje, ale šampaň má svoje starosti, zejména díky klimatickým změnám, a o kterých víme a které jsou dokázané. Takže samozřejmě ten region se otepluje, jsou tam častější bouřky, jsou tam častější některé výkyvy teplot, které tam nebyly historicky. A samozřejmě šampaň má svoje starosti a snaží se s tím nějakým způsobem pracovat a nějak se k tomu přizpůsobit zase, aby dokázali historicky pořádila ty svoje výjimečná šumivá vína. No a jak má s tou informací naložit vlastně obchodník? Co má udělat? Má si udělat větší zásoby nebo naopak má rozšířit portfolio? Co je správná cesta podle tebe? Ano, zajímají mi třeba u nás, snažili jsme se najít a v té době, když byl ten nedostatek té šampaně nebo nedostatečný alokace pro Českou republiku a pro nás, jakoby pro distributora v České republice, tak jsme se snažili najít nějaké nové zajímavé domy. To se nám povedlo, rozšířili jsme naše portfolio vlastně o jedno nové vinařství. A je to vlastně vinařství, který je trošičku i co se týká té odrůdové skladby odlišný od těch našich domů, který máme v portfoliu, je vlastně založený hodně na odrůdě Menier, což nebývá tak obvyklý v šampani. Ale samozřejmě se s tím pracovat dá, ale ten problém u šampani je takový, že většina těch domů dneska, který my máme v portfoliu, tak nám striktně přidělí alokaci na celý rok a tu máme prostě danou a s tou jakoby obchodujeme. Takže ta cesta byla rozšířit to portfolio o jedno další vinařství? Ano, anebo popřípadě najít nějakou alternativu, co se týká k šampani, ale to se hledá upřímně velmi, velmi těžko. To věřím. Ashblind, jak si to říkal ty sám, tak je založený nejvíce na odrůdě Menier. Ano. To je ta základní charakteristika, takhle by si ho charakterizoval? Takhle by ho charakterizoval. Ona díky tomu, že vlastně sídlí v tom údolí, který i má největší rozlohu vlastně odrůdy Menier, tak díky tomu ta Menier je tam ta odrůda primární, která hraje tu největší roli v těch jejich kivé, ale samozřejmě dělají i Blanc de Blanc, jako 100% Chardonnay, dělají i třeba Blanc de Noir, kde je kivé jak Menier, tak Pinot Noir. Takže ty kivé jsou samozřejmě založený, nebo v tom kivé jsou zastoupeny všechny tři ty odrůdy nejčastěji pěstované v šampani, ale převážnou velkou většinu z toho tvoří odrůda Menier. Co tebe, když se dostaneš do nové lahvy šampaňského, který neznáš, tak co tebe jako someliéra zajímá nejvíc nebo jako na prvním místě? Jak k tomu přistupuješ? Já, co se týká šampaně, tak mě zajímá nějaká filozofie toho vinaře a samozřejmě způsob výroby a vinifikace toho vína nebo následně pak i délka zrání na kalech a další různý aspekty a ve finále pak samozřejmě ta výsledná chuť, vůně a ten celkový dojem, který z té lahve mám. A ty jsi byl vlastně i u výběru tohoto nového šampaňského do portfolia? Jo, já mám to štěstí, že patřím do takové úzký, my tomu říkáme vinařská skupina v naší firmě, a takže na takovýhle rozhodnutí se podílím, nebo můj názor je tam nějaká součást toho našeho jakoby celkového rozhodnutí. A kdyby jsi teď postavil vedle sebe třeba Ashblind a k tomu velkého hráče Piper Heisig třeba, tak kde jsou pro tebe ty nejpodstatnější rozdíly mezi těma dvěma vinařstvíma? Piper Heisig je pro mě nějaká záruka, co se týká každoroční jakoby kvality nebo každoroční kvality, to, co oni vám vlastně doručí. Konstantní kvalita, co se týká základního kive. A Ashblind je pro mě nějaká taková jakoby alternativa, zajímavost, když bych chtěl najít něco rozdílného, ale na druhou stranu si myslím, že i Ashblind má velmi dobrý poměr kvalita cena, tím, že to není ještě tak úplně jakoby známé vinařství, takže se dá velmi dobře s ním fungovat třeba v gastronomii, co se týká šampaně na skleničku a tak dále. A i to byla jedna jakoby z kritérií, co jsme hledali vlastně do našeho portfolia, aby ta šampaň měla odpovídající nebo dobrou kvalitu versus cena. Protože to je jeden z problémů, který se každoročně, a nejen u šampaně projevuje. Prostě ta cena těch kvalitních vín všeobecně stoupá. A samozřejmě, když někdo vytvoří poptávku, tak samozřejmě stoupá i cena toho produktu. Co Charles Heisig, mimochodem jedno z mých oblíbených šampaňských, jak to tě baví? A pro mě Charles Heisig jeden z úplně někde na vrcholu, možná lehce pod vrcholem pyramidy v šampaní. Pro mě je to jako synonymum, takhle, jak bych si já představoval jako šumivé víno, tak si myslím, že ho dělá Charles Heisig. Je to jako
Všeobecně, nebo mluvím o tom základu? Všeobecně. Myslím si, že Charles Hajcik napříč tím svým portfoliem to má tak vyvážený, že ta kvalita jejich šampaňských je opravdu jako... Ať už její základ Brit Reserve, který jako za mě přesahuje zdaleka jako valnou většinu těch základních šampaň domů, tak ty jeho ročníkovky nebo Blanc de Blanc, si myslím, že to je jako opravdu ukázka špičkový kvality. Tam je ta cena je trošičku někde jinde, než samozřejmě. Třeba to až Blanc třeba. Není to úplně pití na každý den. Co by ale šampaňský vlastně ani nemělo možná být, jako pití na každý den. Co si o tom myslíš? Tak já jsem jako, za mě všeobecně za poslední roky šumivá vína udělali velký kus jakoby práce, co se týká toho, tý konzumace, protože dřív to bylo prostě pití na nějaký slavnosti nebo na Silvestra. Dneska už spousta lidí pije prostě šumivá vína jako každodenně, což si myslím, že je skvělý a bezvadný. A samozřejmě šampaň díky ceně asi nebude zdaleka v horizontu pár let jako pití na každý den. A pro každého. Ale zase si myslím, že by to nemělo být nic, co se týká nějakých, jenom se spojovat šampaň s nějakými výjimečnými událostmi, ale dá se s tím krásně pracovat jak v gastronomii, co se týká nějakého menu nebo jako aperitivu a dalších věcí. To si mi hezky naznačil teď, protože vlastně další značka, která mě zajímá, je Champagne Dets. O tom se totiž právě říká, že to je víno hodně do gastra. Mm-hmm. Proč se to o něm říká? To úplně tenhle příměr jsem o něm jakoby neslyšel, že by to bylo vyloženě jakoby směrovaný do gastra, ale Champagne Dets, jejich jakoby zajímavost a ta charakteristika je, že oni hodně si dbají na tu eleganci a čistotu té šampaně jako takový. A pro mě Champagne Dets je oproti tím šampaně, který jsme tady zmiňovali, tak nějaký symbol elegance a nějaký symbol jakoby čistoty opravdu jakoby šumivého vína. No, šampaňský všeobecně, asi symbolem elegance hodně. A ten Charles je pro mě hodně právě elegantní. Je pravda, Charles pro mě je hodně jako strukturovaný, hodně jakoby plný, hodně mohutný. A ten Dets je pro mě v kombinaci, jako kdybychom měli porovnat Dets a Charles, tak pro mě je Dets takový jako elegantní, noblesní a Charles je takový jako strukturovaný, mohutný, plný. Není to úplně, si myslím, Charles šampaň pro každýho, že tam si myslím, že člověk musí mít trošičku jako už něco, jak se říká, napito, vypito, aby se v tom zorientoval, kdežto ten Dets si myslím, že dokáže a zaujmout jakoby širší publikum lidí. Dokáže tě šampaň, myslím teď jakoby u tvý návštěvy, když se tam přijdeš podívat, stále něčím překvapit, co ti třeba jako bavilo loni v šampani, pokud jsi tam byl? Byl jsem loni v šampani a mě neustále baví jejich jako sklepy, když jsem tam byl několikrát, ty křídový sklepy jsou nádherný a celá ta gastronomie, musím říct, v šampani je krásná, jak oni prostě, samozřejmě ten marketing, někdo to nemá rád, ale já si myslím, že to mají propracovaný prostě od A do Z. A ty návštěvnické cesty, jejich restaurace, prostě těch velkých domů, které mají napárovaný meníčka k těm jednotlivým jakoby šampaňským, to je to, co mě dokáže. Neposlední zhodě, když se člověk jde podívat na jejich vinice, tak si myslím, že to je krásný region, který dokáže uchvátit každoročně. No to je přesně to, co říkáš, že já když přijedu do Šampaně, tak první, co mě jakoby uchvátí, je celková ta atmosféra. Já se koukám na to vinařství jako takový, až pak se začnu zaměřovat na jak to víno dělají, nebo co vlastně vůbec dělají. Jaké mají vinice, na co koukáš ty jako sommelier, jako první, když tam přijedeš? Mě nejvíc asi zajímá ta celková filozofie toho domu a následně pak jakoby nějaká vinifikace, výroba a výroba toho vína, následně pak i samozřejmě výroba pak jako druhotná a té šampani. Ale pro mě jsou nejzajímavější asi ty příběhy a ta filozofie toho domu. Mimochodem ještě Michel Arnaud, což je šampaňské vinařství, který jsme vůbec zatím nezmínili, to se letos objevuje i na festivalu rukodělných šampaňských La Bouteille de Champagne. Co to šampaňské znamená pro tebe, nebo proč ho má Premier Wines v portfoliu? Tak aby jsme měli to portfolio co nejvíc diverzifikovaný. My samozřejmě máme velký domy, a tady byl zmíněný Piper Heidsieck, jako asi největší náš jakoby, dom, který zastupujeme, Champagne Dets, Charles Heidsieck, taky nejsou to úplně malý domy, ale chceme nabídnout co nejširší, jakoby, nebo chceme oslovit i co nejširší portfolio našich zákazníků a proto třeba máme v portfoliu, ať už zmíněný Ashblanc nebo Michel Arnu, což je jako specialista na odrůdu Pinot Noir a 90% jeho vinice je označen Grand Cru, takže prostě krásný malý vinařství, který nabízíme našim zákazníkům a každoročně ta jeho alokace nebo to, co nám přidělí, je téměř jako vyprodaný, takže
musíme říct, že i Michel Arnu si najde své opodstatnění v české gastronomii a u českých zákazníků. To nepochybně. Ještě pojďme z Francie do Toskánska, prosím. Ty jsi byl totiž také loni v Toskánsku, v Itálii. Frescobaldi, což je vlastně obrovská vinařská značka. Z mýho pohledu, co tě na takovýhle značce tebe jako sommeliéra baví? No, my když jsme se poprvé jakoby dozvěděli, že je možnost mít v portfoliu jako rodinu Frescobaldi, tak samozřejmě jsem byl, taky jsem měl vytřeštěný oči asi jako teďka, když se mi pokládal tu otázku, ale oni nás tam pozvali vlastně do Toskánska. Dneska rodina Frescobaldi má 9 vinařství, z toho 8 je v Toskánsku. Takže je obrovský. Obrovský, vlastně. Oni se jako prostě, to Toskánsko je jako, oni se specializují na toskánská vína. A my jsme 4-5 těch vinařství jsme navštívili a byli jsme tam jakoby osobně v té užší skupině naší jako vinní skupiny a Premier Wines and Spirits a musím říct, že jsem byl nadšený tou, oni každý to vinařství je nějakým způsobem fokusovaný na něco jiného, nebo na nějaký jiný region v tom Toskánsku, nebo mikroregion v tom Toskánsku a oni hodně dbají v těch jednotlivých vinařství na ty historické odrůdy, na ty historické jakoby mikroklimata a na to prostě oni dbají a podle toho dělají dneska to víno. A musím říct, že v globále je to obrovská rodinná firma, ale ty jednotlivé vinařství nejsou to žádný jakoby mega vinařství a to jejich portfolio je nádherně díky tomu, jak je diverzifikovaný prostě z každého toho koutu Toskánska, tak je hrozně zajímavý pro nás mít v portfoliu a je to velká prestiž a velká čest. To znamená, oni jakoby uplatňují na těchto z těch malých vinařstvích, ta rodina Frescobaldi, spíš jako tradiční vinařské postupy, nebo je to moderní přístup? Jak vinařství od vinařství, to bychom se museli bavit konkrétně o těch jednotlivých vinařstvích. Samozřejmě oni mají dneska vinařství, které produkují miliony lahví, a třeba do italského off-tradu nebo do jakoby evropského off-tradu. Ale pak mají vinařství, které produkují po 100 tisících lahví a ty jejich vína jsou jako úžasný a dělají skvělý sekty kvašený v lahvi v Toskánsku, což nebývá tak úplně častý. Dělají jako skvělý svěží bílý vína z Toskánska, protože mají to pomíno vinařství, má vlastně nejsevernější nebo nejvýš položené vinice v Toskánsku. Což může být suchonky tím pádem. Což je jako krásně suchý, svěží víno. A tam k tomu máme takovou hezkou historku. My jsme tam vlastně byli na přelomu února a března a měli jsme do toho pomína, do toho vinařství se jet podívat a ráno nám volali, že nemůžeme, že v Toskánsku je sněhová kalamita. A můj kolega se podíval na Waze a říká, to není možný, to je 15 minut tady od nás, to vinařství, jak se tam zajdeme podívat. Tak jsme vyjeli se podívat do pomína a tam byly asi centimetr a půl pokrývka sněhu, tak to znamená v Toskánsku sněhová kalamita zavřený vinařství a nemůžete se přijet podívat jako na návštěvu. No, tak jsme se podívali jenom zvenku a zase jsme odjeli, ale opravdu ty polohy jsou jako výjimečný a samozřejmě i ta technologie, oni tím, že je to rodina, která pochází z bankovního sektoru, tak i ty finance jsou tam vidět a hodně investují do té moderní technologie a je to na těch vínech. Je to na těch vínech znát. No a kdybychom si teď my dva spolu tady měli otevřít láhev Frescobaldi, tak jaká láhev by to byla a proč? Já mám od nich oblíbené vinařství a to je Luce, což je takový projekt, který vzniknul vlastně na základě dvou spoluprácí rodiny Frescobaldi a Roberta Mondaviho, což je úspěšný vinař z Ameriky. A oni jako první jedině z mála v Montalcínu založili vinařství, který chtěli tam udělat historický, nebo chtěli spojit historický odrůdu Sangiovese, nebo v Montalcínu nazvanou Brunello Gentile, a s francouzskou nějakou odrůdou vinné révy. Samozřejmě ty Italové se tam klepali na čelo, co to tam kutají a co to tam vymýšlí, ale historie, nebo teď už víme, že to bylo jako rozhodnutí správný a dneska Luce je jedno z nejoceňovanějších jako super toskánských vín a je to vlastně kombinace Sangiovese a Merlotu a v lahvi a to bychom si spolu mohli otevřít. A to máte v portfoliu? Máme v portfoliu pár desítek lahví na rok. Že toho není teda opravdu moc? Není. A daří se v Česku toskánským vínům stejně tak dobře jako třeba německým nebo rakouským? Já si myslím, že všeobecně v České republice dneska italské produkty, ať už italská vína nebo italské produkty, jsou poměrně oblíbená. Myslím si, že je to díky tomu, že spousta z nás jezdí na dovolenou do Itálie, na hory nebo i v létě k moři, takže dneska italský produkty jsou oblíbený, takže i samozřejmě toskánský vína mají poměrně velký úspěch v České republice.
Proč jsou dnes vína z Německa v takovém hypeu? Především Rieslingy, jak si to vysvětluješ? No, já si to vysvětluji tím, že i ten Riesling historicky v České republice je poměrně známá a oblíbená odrůda. A na druhou stranu za poslední roky to, co dokázali jak Němci, tak Rakušani, tak mě Riesling je dneska, co se týká bílých vín, podle mě jedna z top 3 odrůd, jako který se dají produkovat, který jsou jakoby nějaký kvalitativním ohodnocením hodně vysoko. A zejména Německo, jako Rheingau, Mosela, ale dneska už i Pfalz a další oblasti Náhe, Rheinessen dělají jako krásný vína z odrůdy Riesling. Jakože dnes to vlastně byli schopni nějakým způsobem převzít za své, že to není pro nás jako víno z ciziny? Ano, myslím si, že stejně jako to i u té Itálie vlastně. Stejně tak, jako to u té Itálie jsou to vína, které jakoby známe, i když Riesling trochu jakoby německý nebo i ten rakouský, pak v těch vyšších kvalitativních stupních je přece jenom trošičku rozdíl, než který se běžně produkují na Jižní Moravě. Ale je to odrůda, kterou známe, je nám blízká a i to Německo, Rakousko máme blízko a přece jenom si myslím, že opravdu v Rakousku a v Německu za posledních pár desítek let udělal jako s Rieslingem velký kus cesty a ty vína jsou, dá se říct, ty na té jednoduché úrovni, tak jsou jednoduchý na pochopení, jsou hezky svěží, ovocný. Je to čitelný. Je to čitelný víno. Hmm. Někomu samozřejmě vadí ta kyselina, která tam bývá vyšší, ale jsou lidi, kteří naopak to vyhledávají. No, když jsme u toho Německa, tak ty jsi byl vlastně v loni se podívat, jo, Markuse Molitora. V čem je pro tebe specifický tento vinař? V čem je zajímavý? A je zajímavý v tom, že on trošku jde proti historický výrobě vína na Mosele, protože historicky se Mosela proslavila slačím Rieslingem nebo slačím typu Rieslingu, nebo neustále se tam produkují slačí vína, protože Mosela má zhruba 60% vinic jsou položený ve svahu a je tam hodně zastoupená břidlice v půdě, která podporuje svěžest právě a tvorbu kyselin v těch hroznech a následně v tom víně. A díky tomu ty vinaři tam ten zbytkový cukr nechávali, aby to víno bylo lépe pitelné v té kombinaci té kyseliny a toho zbytkového cukru. A samozřejmě, ale díky tomu ty vína jsou i dlouhověká. Ono se říká, že Rieslingy z Mosely vydrží poměrně dlouhý čas a jsou velmi dobře se doporučují třeba na archivaci, na stárnutí vína. A Markus Molitor jde trošku proti téhle filozofii a on hodně dělá suchá vína. A proto je pro mě zajímavý, protože přece jenom ta suchá vína jsou daleko lépe uchopitelná jak v tom obchodě, tak samozřejmě i v té gastronomii. Přece jenom to sladší víno je trošičku komplikovanější na to párování. Ano. To suší víno má trochu více použití, kde se dá jako uplatnit. A samozřejmě i dneska si myslím, že přece jenom jak ten český konzument ušel nějaký kus cesty, tak už dneska hodně lidí preferuje suší vína před těmi sladšími. A je to i logický, ono přece jenom toho suchého vína dokážete vypít daleko více než toho sladkého. Takže ty Rieslingy Markuse Molitora jsou takové, jak já si je třeba představuju, to znamená suché a minerální? Suché a minerální, samozřejmě on má to rozdělené na nějaký škály, jsou tam samozřejmě vína, které jsou i sladší, ale hodně jeho vín jsou právě suchá, minerální a patrným, lehkým a malým zbytkovým cukrem. No a když už jsi naznačil to zrání na láhvi, tak jak dlouho třeba může zrát takovej Riesling z Moselu na láhvi, jak jsi to ty říkal? Já si myslím, že dobrý Riesling z Mosely může zrát klidně 50-60 let. A když to otevřeš, tak bude v kondici? No, bude v kondici, ale samozřejmě to nebude to víno, který jsi si kupoval na začátku, ale zapotřebí k tomu přistoupit, takže to bude 50-60 let staré víno, ale bude pořád jako svěží, bude mít kyselinu a bude v kondici. A ty sám necháváš vína doma zrát? A jsi schopen počkat na to třeba několik let? Děláš to? Mám pár lahví, který mám doma uložený a zamčený a nechodím kolem nich. A nemám od nich klíč. Klíč až od nich mám, ale nechodím kolem nich radši. Jak vůbec vypadá tvoje vinotéka domácí? Jaká vína bychom tam dneska našli? Dneska bychom tam našli, jsou tam lahve ze šampaně, a je tam nějaký Bordeaux, je tam Burgundsko a jsou tam nějaký Rieslingy samozřejmě, protože Riesling patří mezi mé jako oblíbenější odrůdy, ale jsou tam vína, který si vozím z cest třeba nebo z dovolených, mám k ním nějaký zvláštní vztah, že jsem byl třeba s manželkou nebo jsme tam byli Byli jsme tam s zajímavý víno, tak jsme si pak koupili lahev domů a to tam máme uloženou a někdy si ji otevřeme, jo. Až bude nějaká speciální.
A jsou tam ještě pak taková ta vína, která prostě běžně si otvíráš. Prostě. Ty nemám v té vinotéce, ty mám někde jinde. Mám v lednici. Připravený na večer. Jo, že i takhle vlastně máš to odseparovaný, že něco, co se ukládá, jo, to zvláš prostě. Mám, pak mám ještě taky lahve, které jsou určený, když nejsem doma, tak... Jo, když přijde návštěva, ano, si, když přijde návštěva, nejsem doma. Když jsem před časem dělal rozhovor s dalším skvělým českým someliérem Kubou Přibylem, tak mi řekl, a to budu citovat, že moravská vína nemají na to stát se světovými. Souhlasil bys s tím? No, nevím, v jakém kontextu jakoby světovým. Já si myslím, že dneska moravská vína nebo i česká vína jako všeobecně mají. Tak nebudou mít ten potenciál být jako Bordeaux nebo burgundský? Nebo... To asi nemají ten potenciál. A myslím nebo si, to že... Mozel, nebo... Jo, ale myslím si, že asi by ani neměli mít. Já si myslím, že dneska moravská nebo česká vína mají potenciál uspět na mezinárodních soutěžích. A samozřejmě mají potenciál uspět i u zahraničních jakoby zákazníků nebo konzumentů. Ale furt si myslím, že ten prim asi budou hrát jakoby v rámci České republiky a tak je to asi jako správně. Si myslím, že jenom dneska jsme malá, no pořád jsme malá jakoby země a myslím si, že 40% dneska skonzumujeme, zbytek sem dovážíme jakoby vín, takže si myslím, že ten prim stále budeme hrát tady v České republice, ale jsou vína, která dokážou, nebo už dneska mají asi i světový ohlas, co se týká některých jakoby michelinských restaurací, které si je zalistovali na svoje karty a tak dále, takže jsou výjimeční asi případy, ale myslím si, že s tím jako celkovým pohledem asi nemůžeme soupeřit s Bordeaux nebo ze Šampaní nebo s Burgundskem. On třeba argumentoval počtem odrůd, který na Moravě je velké množství vlastně, co se tam pěstuje, když to jakoby třeba v Šampaní nebo v Bordeaux nebo potom je vlastně jich mnohem míň. Je to pro mě je to takové jako takový nepochopená věc jako na to množství odrůd v České republice, protože přesně jak říkáš, když se podíváme všude okolo nás, tak ty dané regiony mají vyselektované prostě odrůdy, které se tam nejvíc jakoby hodí a já nevěřím tomu, že prostě na Jižní Moravu se hodí jako 15 odrůd, to si myslím, že asi ne, ale říkám, možná je to nějaká otázka času a blízké budoucnosti, že třeba se něco změní a nějak si vyselektujeme v České republice prostě 5-6 odrůd a budeme třeba po vzoru Rakouska nebo Německa a budeme na ně dbát a budeme o nich, budeme si je piplat do lepší kvality. Vrátíš se ještě někdy na soutěžná pódy? Co by soutěží ty sommelier? Už doufám, že ne. Jak to? Už nemám ty ambice, přece jenom mě se to hodně změnilo. V době covidu se mi narodil mi syn, předtím mám ještě dceru, takže mám dvě děti a rodina zabírá u mě poměrně dost času, stejně tak jako práce a ještě nějaký koníček jako mimo víno, co se týká sportu. Takže už nemám ambice soutěžit. Je to, když to chce dělat jako člověk pořádně a naplno, tak je to poměrně náročný, zejména na tu přípravu a věnování nějakého času a já už dneska ten čas radši budu věnovat někomu jinému. Tak moc děkuju za rozhovor. Rádo se stalo, děkuju za pozvání. Hostem Vizičev TV byl David Král. Davide, moc si děkuju a se ti daří. Děkuju. To byla další epizoda z podcastu magazínu Vizičev. Všechny epizody naleznete v našem archivu na www.vizičev.com/podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce@vizičev.com. Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden. A my se budeme těšit na vás.